Začal, keď stával, začal stávať tú chalupu prerábať. A kde máš ten stál? Sme byli spolu tak kouřili. Ale chcem tím říkal, že ja neviem, 3 nebo 7 let nekouřili. Kolik si dáme srát zpátek? Chceš teda ty dnes? Jaký to je, Nelko? Jakou to má chuť? Jahodovou, citronovou. Aha. A Vájinko, jak tobě to chutná? Taky jahodovou. Taky jahodovou, citronovou. Mm.